Ahoj, děti! Na straně nadepsané 1 ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se podíváme. Takže prosím, řekněte si, co je na obrázku, uvědomte si, jakým písmenem toto slovo začíná a napovězte mi ho. Z, jako zvonek. D jako dům. R jako rak. I jako ingoust. T jako trojka, tři. J jetel. Š Štika. No a teďka. Je to kráva nebo tele. Tak. Pro co? se mám rozhodnout. Říkáte k jako kráva? No, je to kráva. V jako vlak. Fajn, dobře, tak to bylo jedno interaktivní cvičení a teďka opět poslouchejte kolegu. Pravítko. Říkal slovo pravítko. Jakým písmenem začíná slovo pravítko? A pastelku prosím nahoru. P, jako pravítko. Raketa. Raketa. R. Racek. Racek, r. Váleček. Říkal Váleček. V. Růže. Růže, r. Šiška. Šiška, š. Slon. slon s rukavice modrá rukavice r rybís rybís r výborně takže jsme si ještě procvičili na interaktivních cvičeních první písmeno slov